Mé jméno je Tomáš Lápota, jsem jedním ze zakladatelů Madfinger Games zároveň mám na starosti ve firmě všechno, co se týká audia a hudby. Moje cesta ke hrám byla cesta spíš v pozdějším věku, protože já už jsem trošku odrostlejší od ostatních kolegů, takže jsem se k hrám a k počítačům a ke konzolím dostával až, dejme tomu, v dospělém věku. Můj jako první zájem především tam vždycky byl muzika a audio, který v těch hrách byly, protože jsem sám byl aktivní a jsem sám aktivní muzikant. Tato stránka mě zkrátka zajímá. No ale první, první ta setkání byla s, s produkty, které byly na Atari, na Spektru, později na PC, kdy už mě to zajímalo natolik, že už jsem chtěl vědět, jak to tam funguje, co se to tam děje vevnitř a, a jestli by se to nedalo nějakým způsobem vylepšit. Nikdy mě nenapadlo, že bych se někdy mohl počítačovou hudbou a audiem živit. Můj základní zájem vždy byl dělat muziku rokovou, natáčet ji, starat se u ní o zvuk, o produkci a i o produkci jako živou. Vždycky jsem v nějaké kapele hrál na nejrůznější nástroje, na klávesi, na kytaru, časem mi zpíval, na foukací harmoniku nejrůznější žánry, od roku přes nějaký retro rok až po moderní metal, všechno mě to zajímalo. A díky tomu, že jsem neustále tady v tomhle, v téhle oblasti něco zjišťoval a zkoušel natáčet a tak, tak si mě všimli lidé, kteří chtěli točit v dobré rokové a metalové desky a oslovili mě, jestli bych náhodou nevěděl něco o produkci takovýchto nahrávek. No, já jsem něco věděl, něco velmi málo a řekl jsem si, proč ne, zkusím na tomhle poli něco dokázat v rámci České republiky. No, slovo dalo slovo, zpřáteli jsme se s vydavatelem Tomášem Prekem, který tenkrát vlastnil firmu Red Black, která vydávala progresivní metalové desky. A začal jsem u něj vlastně jako najmutý produkční, starat se o produkce kapel, který on tenkrát vydával. Takže jsem se dostal ke kapelám, jako byly Endless, Silent Stream of Godless Elegy, Dark, Dark Gambale a podobně. A pracoval jsem tam na produkci. Ty desky měly docela dobrý ohlas. Já vím, že Vital Number od, od Endless dostal Anděla, na kterým jsem dělal produkčního. A vlastně v rámci této produkce jsem zabloudil i ke kapelám, které byly v kontaktu s lidmi z tehdejšího Pterodonu, kteří byli taky muzikanti. A takovýmhle způsobem já jsem se s nimi seznámil. No a jednoho dne jsem od jednoho z těchto lidí dostal lano. Potřebujeme soundtrack pro takovou hru, víš, z Větnamu. Jo, a mě hnedka napadlo, jasně, to by chtělo nějaký Retro Big Beat a jasně, to bude přesně ono, my nemůžeme nikoho sehnat momentálně a tak zkus nahodit nějaké demo a třeba se domluvíme. No a já jsem nahodil demo a jak se říkal, zbytek je historie. S Petrem Moresem, který byl v té době řadový zaměstnanec Pterodonu, byl to tam šéf animátorů, ale je to výborný kytarista, výborný malíř a kreslíř mimochodem. Tak s tím jsme se dali dohromady a s jeho velkou pomocí jsme dali dohromady první soundtrack k prvnímu Větkongu. V té době jsem pro Pterodon pracoval jako externí spolupracovník, byl jsem najatý vyloženě na výrobu a produkci tady tohohle toho, hudební stránky prvního Větkongu. Tam to všechno začalo z mého pohledu u mě. Soundtrack se líbil, firma měla zájem ve spolupráci pokračovat. Pokračoval to vlastně datadiskem, na který teda toho, té muziky nebylo tolik, jako bylo na řadovou hru, a nicméně tam jsem se toho účastnil taky. Taky v té pozici toho skladatele, hráče na klávesový nástroje, na foukací harmoniku a produkčního. No a tím, že jsem dostal tady tuhle příležitost, vydělal jsem nějaké peníze, nebyly to nějaký závratné částky, ale stačilo mi to na to, abych ty peníze vzal a investoval je do vlastního vzdělání. Mě tenkrát zajímal opravdu sound design a hudba, i to technické řešení, ale chtěl jsem mít jiné znalosti, než jenom to, co jsem pozbíral s kapelama cestou, ale chtěl jsem nějaký jako odbornější základ tomu dát. A v té době to v České republice studovat moc nešlo. Byla v podstatě filmová akademie v Praze, na kterou brali hrstku lidí a většinou to byli lidi, kteří tam měli dobré známé a mezi ně se dostat. Zkrátka bylo to těžké a jedinou další možnost, kterou jsem tenkrát objevil, bylo jít studovat na nebo se vzdělávat na zahraniční škole, když nejbližší pobočka byla v Rakousku, byl to SAE Institut na Audio Engineering, který se tenkrát ale věnoval převážně jako čistě hudební produkci, byť s ohledem na moderní žány, na, DJ, na DJing produkci, digitální produkci a tak, ale hry a multimédia se tam v té době ještě studovat moc nedali. Takže to gro, které jsem se tam dozvěděl a ty investované peníze se mi vrátily v podobě toho, že jsem teda zmoudřil, co se týká produkce hudební, tu herní jsem se nadále doučoval na, na, koleně vlastními silami. No a poté, když jsem se vrátil, tak se naskytla příležitost jít pracovat do Pteronu už na plný úvazek na vlastně v druhé části vývoje Vietkongu 2, kde jsem teda už dělal jako audio inženýra, dejme tomu audio direktora, protože jsem tam byl sám one man show a zároveň jsem opět spolupracoval na výrobě soundtracku, opět s Petrem Moresem jako kytaristou. A no, co bylo potom? Vyšel Vietkong 2, a Pterodon byl vlastně uh, předán jako akvizice do Illusion Softworks, uh, ve kterém se, jsem se dostal do party lidí, která vyvíjela v té době neoznámený produkt, který měl provozní název Moskou Rapsody. Takže vedle Mafie, což byl Mafie 2 v té době, což byl hlavní titul, na kterým Illusion dělal, tak tohle byla vlastně ta druhá hra velká, která vznikala v Brně. Moskou Rapsody byl tedy projekt, kam se přesunula většina teroristů, když jste přišli do ilužnu. Ano, ono to bylo logické. Ten projekt byl poddimenzovaný v době, kdy my jsme, jako lidmi, když my jsme do něj přišli, ta hra v té velikosti, tak jak byla vymyšlená, designéry by se nedala v tom malém týmu, který na to tenkrát Illusion měl alokovaný vyrobit. A druhá věc, tým, který vyvíjel Mafii 2, byl natolik koordinovaný a natolik ty lidi jako drželi při spolu a spolupracovali, že tam příliv lidí zvenčí by spíš minimálně v začátcích byl jako rušivý. Tedy jako, že by tam dlouho trvalo na to zapracování a v té době tam byly různé vize, kdy měla mafie dvě vít a v jakém stavu a co se na ní všecko mělo udělat, ale je pravda, že ten projekt byl složitý produkčně a neustále se tam opakovaly období jakéhosi sprintování, už to budeme mít, takový stav. A tím pádem nechceme semka nikoho nového moc brát, aby nám to nerozbijelo a nespomaloval nás. No a nakonec tady ten sprint trval čtyři roky. Jo? Takže asi kdyby se tam, ale to jsou moje úvahy, Došlo k té implementaci těch lidí z toho Pterodonu dřív, tak možná, že by to celé bylo dřív, kdo ví. Takže dneska po bitvě každý generál. Nicméně jednodušší cesta byla zapojit tým z Pterodonu do toho takzvaně druhého projektu, i s ohledem na to, že to byla víceméně válečná, moderně válečná hra, takže ono to ty lidi. I znali tu produkci podobného typu hry, takže se z dnešního ohledu zdá, že to byla přirozená cesta, jako co s těmi lidmi udělat, kam je zapojit, čemu pomoct. Takže já si myslím, že to byl logický tah. No. A ty si pro tu hru dělal hudbu? Muziku jsme tam tenkrát pouze implementovali, my jsme měli v té době, v té produkci byly jenom, jenom vlastně hudba v podobě playlistů, která byla, tam se jednak v té době se vybíral vůbec hudebník, který by to měl vyrobit, byl určitý konkurs, vybírala se ta muzika, zkoušelo se to implementovat do těch kousků hry, které byly funkční, jako jak to tam bude sedět. Takže tam se pracovalo s muzikou v téhle podobě. Já jsem se do toho nezapojoval, ani jsem o to nebyl požádán. Já jsem tam byl jako řadový zvukař, který implementoval zvukový asety do hry, to znamená nějaké střílení, kroky, takové to klasické to nazvučení toho bojového ambientu, který tam ten byl. Ona ta hra uh, byla, dejme tomu, kdybych to měl žánrově někam zařadit, tak to byla taková klenciovka s víc tou armádní tematikou. Malinko se to opíralo o jeden z příběhů Frederika Forzaita, on má takový jeden román, který se jmenuje Ikona, tak to bylo, bylo bylo to z Ruska západní agent působící v Rusku, v Rusku převrat nebo nějaká taková změna režimu a teď s tím spojené, s tím spojený příběh. Jo, tak, tak nějak to bylo s tím, že je na pomezí občanské války a vzpoury nějakých gangů a takový to bylo. Takový to bylo rozsáhlý, takže tam tematicky šlo o tohle, takže to jsme všichni znali, jako to, jak nazvučit to vojenské prostředí, vojenskou techniku a tak, takže tak nějak to bylo přirozené, to, co jsme tam dělali, že jsme znali a věděli jsme, jak na to. Takže za mě, já jsem se muzice tam nevěnoval, dělal jsem čistě audio design. Když byl tedy Moskou ukončen, tak někteří kluci, se kterými asi později založil Madfinger, tak rovnou si už mu odešli a založili si vatru. Tak proč jsi tam zůstal? Já jsem o tom uvažoval, že půjdu za něma v té době, nicméně produkční, který stály za vatrou, v té době nechtěli zaměstnat zvukaře. Já jsem to tak teda pochopil v té době, kdy docházelo tady k tomuto tomu rozdělení. Kdyby bývali, asi mě požádali, tak by tam zřejmě odešel. Ale v té době o mě nebyl zájem, byl tam nějaké vize, nějaké externí spolupráce, možná. Ale to bylo všechno v, v oblacích. A na té mafii bylo tolik práce a já jsem měl obrovské štěstí, že jsem se tam potkal se šikovnými a kamarádskými lidmi v tom audio departmentu. Tak mě to tam vlastně jako bavilo. Já jsem neměl úplně takový to, co možná měli jiní ti kluci, kteří byli, měli kolem sebe jiný podmínky, jiný tlak třeba od firmy a tak. A nelíbily se jim ty rozhodnutí, které firma v té době dělala, tak se rozhodli odejít a já jsem tohle přímo nepocitoval. Takže já jsem neměl úplně, nebyl jsem úplně rozhodnutý, protože mě se tam vlastně líbilo. No, on to hodně dělá tady v těchto firmách, kdo opravdu hodně dělá lidský kolektiv. Ve chvíli, kdy tě někam přijmou, vezmu tě za svého a máš tam slovo, tak jako to vlastně funguje, takže jako nehledáš moc úplně. A přece jenom Mafie pořád byl prestižní, nebo je prestižní značka, jo? taková výkladní skříň českého herního biznesu, jak jsem si říkal. Tady je spousta příležitostí se spoustu věcí naučit a uplatnit se a tak. Takže jsem se odslun jenom mezi vývojáři, kteří dělali na Mafii 2. Tam jsem postupně byl povyšován až na audio direktora, takže jsem končil Mafii 2 v této pozici. Měl jsem uh, vlastně jsem byl zodpovědný za kompletní audiostránku Mafie 2. Bylo to náročné, ale bylo to setkání se spoustou technologií, protože ten projekt byl poměrně veliký a docela i náročný na na tu audiostránku od cutscen přes různé interaktivní audio, které tam bylo, přes dubbing, kterého byly velká kvanta, přes například i velice zábavný soundtrack, který hrál v rádiích. Tady jsem samozřejmě netvořil, to byla dobová licencovaná hudba, ale dělali jsme tomu jakousi dramaturgii a vybírali ty zhruba ty typy. To je, to té hudby, která by tam měla v těch rádiích znít, v, tom, v, těch automobilech a v těch interiérech, ve kterých rádio bylo. Jak moc velký byl rozdíl v tom dělat zvuky pro Vietcong 2 a pro Mafie 2? Um, u té Mafie 2 toho bylo víc, byly to větší kvanta jako toho audiomateriálu a bylo to rozmanitější. Přece jenom Vietcong byl v zásadě vojenská hra, která se opírá o na zvučení vlastně toho samotného kombatu, toho boje, plus periferie, které tomu patří, když to u té mafie, tam kromě toho, že je to střílečka, tak je tam spousty těch prvků právě toho žijícího města, jo, ve kterém jsou auta, ve kterém jsou právě různé ty interakce těch pedestriánů a toho okolí, které tam je. Takže o tohle to bylo rozmanitější. Na Větkongu se používali, bych zabrousil do technických detailů, tak se používal materiál, který jsme si dílem sami natočili, dílem jsme používali zvukové banky. U té Mafie 2 toho nahraného materiálu bylo míň, víc se používalo banek, ale zase bylo třeba daleko víc nahraného dabingu, protože jenom Mafii 2 je snad dvě a čtvrt hodiny cutscen, takže dvou a čtvrt hodinový nazvučený film, tam je krom té hry, jo, takže tam je, tam je velká spousta dabingu různě barevného, ženského, mužského, tohle to bylo velká část té práce, jako se stříhat to tak, aby to hezky znělo, dávalo to smysl, což v tom Větkongu toho tolik nebylo. Jo, tam to bylo víc orientované na ten ambient, na to prostředí, ve kterém ten hráč byl, a na ten jako intenzitu toho boje, aby tam byla to správná odezva pro, ten, pro to, co, pro co tam ti hráči asi hlavně jdou. To znamená pro, ten, pro, tu, pro to střílení a ty věci, které s tím souvisí. Takže v tomhle to byl základní rozdíl. Samozřejmě nedokážu si představit, že bych, tak jak jsem dělal Vietcong 2, jeden. Takže bych dělal mafii dvě jako jeden, to bych to nebylo možné. No, tam už té práce doopravdy bylo víc. Byl tam samozřejmě i, no, měli jsme i k ruce in-house hudebníka, který byl normálně regulérní zaměstnanec, což nebývá zvykem, jako v herních studiích, že by byl muzikant normální řadový zaměstnanec, který reagoval na to, co mu designéři a animátoři nosili, jako, a on skládal přímo na míru, na klíč, tu muziku nejdřív vlastně in-house, pak se část té hudby nechala nahrát velikým orchestrem do finální hry, ale jako placeholdery existovaly věci, které byly normálně vytvořené umělé, byť tam zněly samozřejmě sofistikovaný, nasamplovaný smyčcový orchestry a tak dál, protože ta hra to vyžadovala, tenhle ten typ soundtracku, ale pak se to točilo, ty hlavní témata se točily jako živě, aby to mělo ten zvuk a ona je to i do jisté míry potom nástroj i PR managementu kolem té hry, který může říct, podívejte se, my jsme točili s tím a tím orchestrem a dirigoval tady tenhle pán. Takže nehledě na to, že to dobře zní na tom nosiči, tak to dobře zní na té krabici <laughs> a v celém tom humbuku, který se pak kolem té hry dělá. Jaký je podle tebe rozdíl v tom dělat hudbu pro film a pro PC hru? No, film je předurčená věc, která je jasně daná, na sekundy spočítaná, neinteraktivní, zase se v ní dá velice pěkně pracovat se stavěním atmosféry, s buildováním nálad, úzkost, radost. Je to přesně všechno dané, obrázek se dá krásně synchronizovat s hudbou. Ve hře se chce to stejný, ale nejde to, <laughs> jo, tak bych to řekl. Všechno je otevřené, všechno je interaktivní, ale nálada musí být, buildování stavu musí být. Ty musíš doprovodit tu hru tak, aby to nepůsobilo nepatřičně, někdy dokonce úsměvně. A, a přitom hráč musí mít pocit, jako kdyby hrál film u typu hry, jako je třeba Mafie. Jsou jiné hry, kde to tak není. Ale tady to byl crossover mezi doopravdy tím, tou filmařinou a tou herní hudbou, která vlastně musí neustále umožňovat někam uhnout, aniž by zbourala celou tu náladu toho zážitku, který tam člověk má. Takže v tom je to si myslím poměrně obtížný. Ty hlavní nároky jsou na produkci a na na toho hudebníka samotného, který se musí do toho nějak vměstnat. My zvukaři už jsme to měli celkem potom jednoduchý, jako, ale, ale ten, ten hudebník to v tomhle případě má jako jiný než u toho hotového filmu, kde jenom, vlastně ne jenom to je špatné slovo, ale pomáhá tomu, tomu vykreslení toho zážitku, aby vlastně amplifikoval to, co člověk vidí na těch obrázcích, když to tady mnohdy musí počítat s tím, že my se nemusí mít jeden konec, že můžou být tři nebo taky pět a, a zároveň to musí doprovodit nějakou hudbou, která tomu pomůže dál. No, takže to je, bych řekl, ten hlavní rozdíl. Co se týče zvukařiny samotný, tak to je um, do jisté míry podobný, ale víc si myslím, já tomu říkám kancelářská zvukařina, tomu hernímu vývoji. Hlavně u her tohoto typu že se hlavně pracuje s přednahranými bankami, které se stříhají, používají se, spíš se zapracovávají ty zvuky do engineu, do, skriptů, skriptu, který dávají k lepšímu level designéři a animátoři. A ladí se vlastně to zvukové souznění v rámci toho editoru. Nemusí se tolik nahrávat externě. Asi hlavní stejně váha, která se točí jako mimo studio, je dubbing. Opět, to je jedno, jaká to je hra, jestli je mobilní nebo PC nebo konzolová, ale to je, to je ta věc, která z toho potom dělá takovou tu tak věc, která stojí za to. Myslím si, že dubbing je poměrně hodně určující věc, jestli je hra ještě indie, anebo jestli je to takzvaný AAA. No a když skončilo vlastně vývoj a vyšla Mafie 2, tak já jsem v té době už spolupracoval s klukama, s kterými jsme založili Madfinger Games. A vlastně jsem tady z toho kolotočité veliké hry, na které dělalo v konci skoro 200 lidí, přešel do mrňavého týmu, kde jsme vlastně byli jenom čtyři, kde já říkám, že na firmu jsou potřeba programátor, animátor, grafik a zvukař. Tak přesně takhle jsme byli a postupně k nám samozřejmě přicházeli další šikovní lidé, kteří nám s tím pomohli, ale na těch prvních hrách, jako byl Samurai, Samurai 2 Vengeance, tak de facto to byly projekty, které vznikaly ve čtyřech lidech. Můžu nebo i o tom rozdělnosti té produkce právě jako PC konzole versus mobil. To byla docela zajímavá zkušenost totiž. Já jsem vlastně po vydání Mafie 2 jsem odešel z, z tohoto velkého studia, kde bylo několik zvukařů a in-house hudebník a kde byli lidé, kteří stříhali scény a psali pro ně scénáře a rozanimovávalo je, nechci říct desítky lidí, ale nejsem daleko od pravdy. A najednou jsem šel do biznisu, který v té době vznikal, je to 10 roků, na App Store, na Google Play v podstatě v té době ještě nebyl. Uh, byla přehršel maličkých her a hříček a různých hokus pokusů od vývojářů, ať už Indii, nebo, nebo to byly veliký produkční firmy, které se snažily už ty první jako pronikat na ten mobilní trh. Ale nikdo z nás moc nevěděl, jak na to. Jo, v podstatě se to opíralo buď o některé dopravdy, můžu říct, bez hříčky, až po snaha konvertovat buď staré hry z Gameboyů a ze starých herních konzolí, přetvářet je jako na, na, dotykový, na dotykový rozhraní, na mobilnou, později na tablety. A Pamatuju se na takový rozhovor s jedním bývalým kolegou právě, který se mnou pracoval na Mafii 2, a nebyl to zvukař, byl to teda člověk, který dělal kaceny. A tak jsme seděli někde u piva a on mi říká, a jak ty se s tím smiřuješ, že si jako z té produkce těch velkých titulů jako přešel na tady takovouhle jako nicotnou práci? A já jsem tak na něj koukal a už jsem v té době věděl, že jako my takzvaní jako ty mobilní vlastně bavíme daleko víc lidí, než, než ty, nebo se snažíme bavit daleko větší publikum, než ke kterému bych se dostal s tou velkou nadupanou AAA hrou. A oni to moc nechápali, že tam člověk vydá hru a najednou je tam za týden milion hráčů. Jo? Protože prodat milion kopií pochopitelně na konzole hry, která stojí 15 stovek, jako není tak úplně jednoduchý. Jo? To opravdu musí být hit a musí to být podpořeno velice draze zaplaceným marketingem a válcovat ten trh, kdežto na tom mobilu to z začátku minimálně šlo téměř samo pokud člověk přišel s něčím, co bylo doopravdy pěkný, hezky se to hrálo, tak si to lidi do jisté míry našli sami. On si to mnohdy našli i ti zprávci těch Storeů, protože oni taky byli rádi a předváděli se tituly, které dobře vypadaly, které vypadaly jako ty velké hry a přesvědčovali lidi, hele, tady máte telefon, a to je taky jako kus hardwareu, na kterým se dá výborně hrát, jako pojďte, vyzkoušejte si to a tady pro vás máme, podívejte se, jak to hezky vypadá. Takže to bylo hodně, pro mě hodně zajímavé zjištění, že se dá i v relativně málo lidech udělat fakt veliká pecka. No, s velkým ohlasem. Ale má to svoje ale. Najednou mi řekli všecko dělají v 22 kHz a v 8 bitech, jo? což předtím jsem nemusel, takže jsem musel přemýšlet nad tím, jak to udělat. Hezky, ale zároveň velmi chytře, aby hráč nepoznal, že vlastně je to tak malinko jako neúplně dokonalé, ale zároveň to perfektně funguje v té malé podobě na, na tom telefonu nebo tabletu. Takže to bylo takový první, první náraz na tu technologii, která doopravdy tenkrát byla v plenkách a, a jako já jako zvukař jsem si moc vymýšlet nemohl. No, to bylo opravdu velký minimalismus a velký slevování z technických nároků, co jsem všechno chtěl a co najednou nešlo, na co jsem byl předtím zvyklý, že to automaticky, tak tady to moc nešlo. Unity v té době, na kterým my děláme dodnes, vlastně mělo separátní editor pro, pro Android, separátní editor pro iOS, v té době jsme si všichni mysleli, že Android to je takový ten přívažek. To vlastně ani nemá smysl se tomu moc věnovat. Hlavně je ten iOS, protože tam ty lidi jsou, tam ty lidi platí, mají ty drahé device, takže oni si rádi koupí za dolar, za dva něco, nějakou prémiovou aplikaci, s kterou my rozbijeme svět. A to byl tehdejší trend, takhle to dělat. No. My jsme k tomu přicházeli hlavně z toho pohledu, že jsme byli vývojáři z toho takzvaného velkého biznisu. Uměli jsme tu technologii natolik ochočit, že doopravdy ty hry vypadaly téměř jako konzolové, což, na což tenkrát ten market nebyl úplně zvyklý. Oni tam byli nějaký první pokusy tam spát nějakou pěknou 3D grafiku, ale Madfinger měl výhodu, že na to nastartoval od samého začátku a snažil se přinášet tenhle ten obsah, který, dejme tomu, bude datově a technologicky náročnější pro to zařízení, ale bude to dobře vypadat. Bylo to opravdu plnohodnotné hry, který, na které jsou lidi zvyklí z PC-ček. Minimálně vizuál. No samozřejmě, že ten obsah je to omezený. Nejde tam spad mafii. Možná za pár let. <laughs> No a co byly tedy vaše první hry na mobilech? To tam Bloody x a Samurai 1. Vlastně první hra de facto to byl takový, taková puzzle hra, takzvaná patnáctka, spojování, spojování kamenů k sobě. To bylo takové to první setkání vlastně s tou technologií. Byla to opravdu hříčka, protože jsme si mysleli, že to je právě to, jak by se ty hry měly dělat. Jakože jednoduchoučký puzzle, hlavolami, nemoc akční obsah. To byla taková ta první vize, on ten App Store tenkrát takhle vypadal, tam převažovaly tyhle ty hry. No a potom přišel Marek Raba s nápadem, že bychom měli víc využít toho dotykového displeje na kontrolu pomocí gestures. A napadlo ho, společně s Emetem, s Pavlem Čiškem, dalším spoluzakladatelem, že by nebyla špatná hra z prostředí samorajského, starého Japonska a že by pomocí těch ovládání těma gesturama, by se ovládal samuraj, který by podle těch gestures jako prováděl uh, vlastně chvaty s mečem, úhybný manévry a pohyboval se vlastně tou, tou, hrou. No a přišla, přišel ten koncept toho prvního samuraje, který takhle byl uh, postaven v té grafice, takové té vysoce stylizované pro, pro, to Japonsko a tady mm, pro tu Azii. Nám no, se to strašně líbilo, mě to do dneška bere za srdce, kdykoliv to vidím. to byl takový jako úletý nám. Najednou jsem prostě z her, kde se pořád střílelo a přebíjeli se samopaly a házelo se granátama, a jezdili tam tanky, tak najednou jsem pracoval s tematikou takovou skoro zenovou. A bylo to pro mě obrovské občerstvující. Ono to je, někde to dobrý, jako ten žánr fakt přesvičnou úplně někam jinam. A člověka napadají úplně jiné věci a jde úplně jinam a najednou jsou úplně jiné hodnoty v tom vývoji, v té produkci. Ne? To úplně změní ten, ten náhled na to. A tam to bylo super, najednou jsem dělal se samplama z japonské muziky tradiční a tradičníma nástroje a akustickým a teď jsem to tam dával dohromady a to, to hořování těch, těch, samurajů, který napodoboval to z těch starých filmů černobílejch. A, a tak dál, no a bylo to, tak to byl takový první pokus, my jsme potom toho samore vydali na iOSu, pak vyšel i na prvním, prvním iPadu jako zokonalovaná verze a to už v té době jsme v podstatě byli ustanovení jako, jako, už firma Madfinger Games, akciová společnost, a ta už vznikalo vlastně ten, ten, ten dejme tomu, datadisk toho samuraje, to znamená ta verze pro iPad už vznikala pod hlavičkou jako regulární firmy. Do té doby jsme byli garážový projekt, kde jsme byli čtyři lidi, kteří nějak přispívají dohromady, ale v té době už jsme byli firma. Pak se začalo pracovat na pokračování toho samuraje, na samurajovi dvojce. Obě dvě tyhle ty aplikace byly prémiové, to znamená žádný nákupy v apce. Hráč si ji koupil na App Store, měli celou Rem v tu chvíli a hrál. No a Blady XMS vlastně vzniklo jako taková hříčka, která vycházela z kódu Samuraje, ale byla to ta arena, protože my jsme měli v rámci Samuraje, jsme měli takovou cvičnou arénu nekonečnou, ve které ten hráč si mohl cvičit své schopnosti a byl na něj Vlna za vlnou, nepřátel, a zkrátka co vydrží, to vydrží. No a tohle bylo něco podobného, akorát akorát uh, ta hra byla taková typicky metfingrovská. Uh, strašně naštvaný Santa Claus brání svůj pytel s dárkama, uh, kterému kradou různé divné kričery, různé uh, ne, to, různé tvorečci jako uh, divná bestie na kolečkovém křesle a, a kvičící Marťano holčička a já nevím, co tam všechno bylo. Bylo to pekelně krvavý a srandovní a tak, takovej jako tarantinovský vtípek bych to nazval. A bylo to to stejný, byla to arena s vlnami nepřátel, který, který jdou po hráče, ten se musí bránit a musí bránit ty dárky, které mu tady ti leti bastardici berou. Takže to byla taková ruba. A vyšlo to i na Vánoce, bylo to takhle míněno, jakože Vánoční hit. No, hit to úplně nebyl, ale byla to taky prémiovka. Teda. My jsme to pak vydali ještě za rok, jako trošku vylepšený, jednak technologicky jednak to líp chodilo, bylo to přizpůsobenější těhlejším přístrojům a myslím, že to vyšlo i na Androidu v té době. No, takže to, no a potom začal takový zlom. My jsme v té době stáli jako na takové hraně jsme si říkali, co dál, tak samuraj, jít ještě do dalšího samuré, udělat to, protože v té době začal boom těch casual hair. Casual hair s inap nákupama, s reklamama, tak a my jsme si říkali, ten samuraj je moc temný, je to moc těžký na ty lidi, chce to udělat něco jako lehčího, tak jsme koketovali s tím, že by se udělalo takový jako odlehčenější verze, víc kart, ještě víc kartů, navíc jako že malý ninja, jo, něco jako Ninja Gaiden. No, ale v té době jsme se setkávali už s lidmi, jako kteří dělali technologie, jednak provideri naší technologie, to znamená Unity 3D, jednak lidé kteří, a firmy, které dávali na trh hardware. A ti všichni jako tak jako mezi řeči říkali, my bychom chtěli nějaký titul, kterým bychom se mohli jako předvíst, jak ta technologie vlastně valí a jak, je to, jak se na to dají dělat dobré hry a vlastně, že by jsme my pomohli těm vývojářům a vývojáři by pomohli nám, protože my, když předvedeme, že na tom hardwareu předvedeme hezký software, tak oni si to lidi koupí, protože proč si mají pořád kupovat nový telefon? Když on si za zatelefonuje s tím starým telefonem a ty Angry Birds se dají hrát i na tom telefonu, který je 4 roky starý. Proč? Jo? Chce to něco jiného. No a v té době přišel, myslím, že s tím přišel Marek, že bychom mohli udělat něco jako konzolovou grafickou hru střílejdu z budoucnosti něco mezi Killzonem, Gears of War, Halo, tímhle směrem a že bychom zkusili vymačkat z té technologie, co půjde. To byl začátek Shadowgunu. Udělali jsme jakési jednoduchoučké demíčko, předvedli jsme to lidem klíčovým tady v těch technologických firmách, kterých jsem se bavil a oni byli nadšení. Říkali, jo, to je přesně ten kontent, který my potřebujeme, to je ono, to je cesta. Domluvili jsme se na nějaké budoucí spolupráci a začali jsme s vývojem Sherouganu, který byl míněný jako premiová apka, takže si lidi zase koupí vlastně celou aplikaci jako hru klasickou a budou ji hrát zkrátka od začátku do konce a budou si ji stále kupovat noví a noví lidé a my už budeme na smrti mít vystaráno. No tak to jsme se zase mýlili. Nicméně vlastně v tomhle žánru, v těch stříleček buď z první nebo třetího pohledu, jsme vlastně od té doby pokračovali. Jo, to byl de facto základy toho kódu, se dají najít v The Triggeru, v The Triggeru 2, v Unkilledu, i v Nových Shiroganech. Jako v podstatě je to kontinuální cesta tady po téhle, po téhle, nebo tímhle směrem, který jsme si tady vybrali. Shadowgun byl vlastně vaše poslední prémiová hra. Ano, dá, ano, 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 dá se tak říct, protože všechny ostatní už měli nákupování v apce. Ale ještě první nebo poslední pokus, jít s prémiovkou, protože jsme se báli to dát jako free to play na trh. Byl první detrigger, který je star dolar. Ale byli v něm, bylo to vlastně takové to, oni tomu se říkalo tenkrát, nevím, jestli se to ještě dneska užívá, freemium. To znamená, koupíš si vlastně super hru za malinko peněz, ale jsou tam nákupy v aplikaci. Tak takhle vyšel detrigger a byl na trhu v této podobě, myslím, měsíc nebo necelé dva. A poté jsme to vlastně, vylepšili jsme ty, ten shop vevnitř a rozhodli jsme se, že to dáme zadarmo s těmi i na nákupy. Protože nám to lidi tak pirátili takovým způsobem, že to v podstatě nemělo smysl mít to na trhu jako premiovou apku. A pirátit ty in nákupy už je veliký problém. Záleží samozřejmě na technologickém řešení, ale to není tak snadné rozhodně, jako tu celou apku ukrást. A, takže jsme šli tady touhle cestou. No. Nevím, jestli na iOSu nebo na Google Play má pro firmu jako jsme my smysl vydávat prémiovou aplikaci s tím obsahem, který my děláme je asi jiný přístup lidí třeba z Amanity, kteří dělají umělecká díla, obživlá. My jsme přece jenom víc mass market. Není tam toho artu tolik, aby jsme mohli obhájit tu prémiovost. Můj názor, můj názor. Můj názor. No, jak se ta technologie posouvala pro tebe jako pro zůkaře? Technologie je stále dokonalejší, což je na jednu stranu dobré pro mě v tom, že toho můžu více vyjádřit. Na druhou stranu je to horší v tom, že je to víc práce. A publikum je čím dál náročnější a tak, jak jsme mi na začátku přišli se Shadowgunem a říkali jsme si, koukejte, to vypadá jako konzolový, tak dneska už lidi říkají, proč to není jako konzolový ta hra? Naopak už to očekávají, že to tam bude, no, to je pochopitelný, to je přeci jasný, proč tam nemáte to a proč tam nemáte tohle. Takže je to náročnější rozhodně. Uh, Změnilo se to, ano, určitě. Hlavní, co tam měnilo ten můj přístup jako vývojáře, byla ta technologie, která mě umožnila to takzvaně víc rozjet a mít tam víc obsahu a mít to lépe naladěné a hezčí z mého pohledu. Snad i z pohledu hráčů, Takže to je ten hlavní, hlavní posun. Náročnější publikum a dokonalejší technologie. Je tady malinko problém v tom, že ty telefony mají poměrně krátkou morální životnost. To znamená, telefon, který je dva roky starý, je starý a zkuste to říct o PlayStation 4, C, že je stará jako a v podstatě vývojáři stále se odráží od nějaké u těch AAA a u těch AAA titulů se vždycky odráží od nějaké minimální technologie, kterou mají zkrátka danou tím, co je momentálně na trhu za hardware a ten se několik let v podstatě nemění, je pořád stejný. Takže oni vědí ty omezení, vědí ty limity, zároveň jim pomáhají firmy, které vyvíjí enginy, aby se jim to dělalo pořád lépe a lépe a lépe. Nám Unity samozřejmě taky pomáhá, ale problém je v tom, že na trhu zůstávají ty staré přístroje, kde hráči, hlavně u her, které jsou zadarmo, velmi, nebo mají inap nákupy, tak se velice diví, proč jim to na tom jejich čtyři roky starým telefonu nejede, nebo jede hůř, nebo nevypadá tak hezky. A to je ten trik, že člověk se neustále musí vyrovnávat s tím, že technologie sice valí dopředu, ale na druhou stranu tam vzadu zůstává ten chvost toho ne tak dokonalého hardwareu a musí se rozhodovat, pro který hardware tu svoji hru v podstatě dělá, jestli to otevře i pro ty horší přístroje, což jde jednoduše na Androidu, o to hůř to jde na iOSu, kde tohle omezení jde velmi těžko a v podstatě to jde pouze sdělením hráči, který si něco stáhne a v prvním z se mu objeví, bohužel, ale na vašem přístroji tato hra nepojede a on potom vstekle vodna instaluje a dá tomu jednu hvězdičku, protože to jsou zkrátka pravidla App Store, které jsou takhle dané. U toho Google se dají filtrovat ta zařízení, takže tam je to trošičku jiná pozice, ale samozřejmě člověk chce zasáhnout co největší segment trhu, takže se snaží přizpůsobovat tu hru těm slabším deviceům. takže pořád ta technologie je určující pro nás jako mobilní vývojáře, co si můžeme dovolit. Hlavně teda u her, který děláme, bohužel my, který jsou technologicky náročný, ale zase hezky vypadají, rychle běhají. Jsou jiný, no. Takže to byl ten, to byl ten, jako ten, hlavní, hlavní změna nebo posun tady v tom. No a když takhle na jednu stranu vyhráváte ceny za nejkrásnější hry a na druhou stranu se stále snažíte, aby to jelo na co největším počtu zařízení, tak kolik času z vývoje musíte věnovat Třeba jenom optimalizování? Hmm. Je to v podstatě paralelní proces. To nejde udělat tak, že bych se velmi rozjel a v editoru si to všechno udělal krásné, protože to jde na PC a pak to začal sekat. Naučili jsme se, že ten vývoj se musí dělat. V podstatě paralelní cestou neustále vedle sebe člověk musí mít toho skřídka, který mu říká, ne, to nedělej, to tam nepůjde, to nepojede, to nejde. Jo? A neustále musí komunikovat s dodavatelem technologie, jestli by nemohl udělat tohle a jestli by se nedalo opravit tamhle. To spoustu toho samozřejmě vyrábíme my sami, jako toho korového přizpůsobení a customizujeme si ten software k tomu, aby vyhovoval nám. Naším shaderům. A je to v podstatě paralelní proces. no. Nevím, v konzolovém segmentu nejsem už hodně dlouho, ale vím, že tenkrát, v těch dávných dobách, když jsem v něm byl, tak určité části vývojářského týmu na to dbali, část vývojářského týmu. Pro ní to bylo spíš jako neotravujte mě vašima omezeníma, já teď chci tady tu vizi provést a vy to pak nějak zaříďte. Jo? Mnohdy tam docházelo k velkým třenicím a pak právě dojde k tomu, že se z hry třetina usekne, protože zkrátka to nejede. Při nejlepší vůli to prostě nejde tam dát. Jo? potom fanoušci a dávají, oni tam to půlku nedali, my to víme, slyšeli jsme z ověřeného zdroje, že se tam, že to vývojáři schovali a pak to prodají jako datadisk. Možná jsou i tací vývojáři, já jsem se s nima nesetkal osobně. Z pravidla jsem viděl, že by to každý chtěl mít už ze startu co nejkrásnější, ale zkrátka to z nějakého důvodu objektivního nešlo. No. To je celá záhada, která zatím je. Uh, takže u mobilního vývoje, myslím si, myslí, že zodpovědný mobilní vývojář neustále myslí na optimalizaci a na to, že, že zkrátka to musí dostat na co nejvíc deviceů a bohužel i na ty takzvané staré plečky to prostě musí fungovat. Nebo aspoň nějak fungovat. Je jasné, že lidi se třeba budou zlobit, ale pak když se jim předvede a vysvětlí, hele, na nejvyšší rozlišení, na nejvyšší nadupaný detaily to vypadá takhle, ale bohužel ty máš pět let starý telefon, aby ti to chodilo aspoň trochu, aby si zahrál, tak se to zkrátka musí očesat. Kdo pochopí, pochopí, kdo nepochopí, nepochopí. No, s tím já už nic nenadělám. A jak vzpomínáš na Monzo? Monzo byl pokus, digitální stavebnice s in-app nákupy. V začátku to vypadalo jako super nápad ekonomicky to až tak suprový nápad nebyl. Nevím, spousta lidí nadávalo, že je to vlastně z, z kontextu drahé, že ty modely jsou za moc peněz a že kdyby byly levnější, takže si to koupí a tak. V rámci toho, co stal vývoj a jak to bylo vlastně pro nás úzko úplně do, do míst, které jsme vůbec neznali, takže časová zátěž, nějaký průzkum trhu, průzkum, jak to dělat, technologii ohnout úplně někam jinam, než jsme ji byli zvyklí používat, tak to v podstatě nebyla úplně chytrá myšlenka nebo chytrá produkce. Ale já jsem za to rád. Je to něco, co lidi baví. Odezvy jsou většinou, kromě toho, že teda to některým připadá drahé, ty modely, tak odezvy jsou ve skladné. Lidi, kteří tam něco dělají, tak to dělají rádi. Ve firmě zaměstnanci to v podstatě taky na tom rádi dělali, protože to bylo přesně takový ten, ten okamžik, to dělám něco jiného, než že střílím, teče krev, vřovou zombici, najednou je tam něco jiného. Ale ten ekonomický efekt bohužel nebyli jsme to schopni jako povýšit na to, aby se z toho stala třeba samostatná divize jako která by vyvíjela vyloženě takovýhle typ her, jako puzzle, education, tímhle směrem. Bohužel to takhle nezafungovalo. Uvidíme, ale jako momentálně se na tom nepracuje, je tam jenom udržovací proces nějaký, plus nějaký marketing kolem toho, ale ale to, jak jsme počítali s tím, být tam nějaká spolupráce například s Revelem, tam byla jako na modelech, tak i to nás přesvědčilo, že ti, uh, vý, ti vývojáři těch hardwareových stavebnic, tak zhůsta nám vůbec nerozumí, co mi to tam vlastně chceme udělat. My jsme si mysleli, že přijde a oni řeknou, no jasně, to je výborný nápad, ale část se jich bála, že jim vezmeme chleba část tomu vůbec nerozuměla, proč na tabletu by někde něco skládal co to, ty, to, není model, ty, to je obrázek. A... no to přesvědčování a pochopení se navzájem chvíli trvalo. Existovala pak ta vlastně vr verze, která zase byla ještě o kousek dál, jenomže VR trochu je malinký, jo, a ten to nespasil nakonec. Ale jo, bylo to zábavné na tom děla, bylo to, bylo to něco úplně jiného a jako minimálně ten základní vývoj byl zábavný. Co nebylo tak úplně zábavné, bylo to um, obstarat to technologicky a zařídit, aby ta hra chodila, aby to bylo dobrý na trhu, na tržnici, aby to všem fungovalo, a aby se to tam celé nám podařilo slepit dohromady a bylo to funkční pořádně. No a potom jste se tedy vrátili do světa Shadowgun, Shadowgun Legends. A když jsem se tady bavil s Markem, tak říkal, že to pro vás byl docela náročný projekt, že jste museli nabrat hodně lidí. A jak na něj vzpomínáš ty? To byl v podstatě pokus o to, udělat pro mobilní trh hru v objemu Destiny nebo Division a dostat to na ty device se vším obsahem, se vší zábavností, Uh, shopem, který je vevnitř, aby byl dostatečně zajímavý pro to, aby tam lidi utráceli peníze, aby to bavilo. Aby, jako, my jsme nikdy nedělali hry s paywallama, aby jsme nutili lidi teď utratit dolar, jinak se nedostaneš dál. My jsme vždycky dělali hry tak, že jsou to sice, sice freemia, ale uh, nebo, uh, free hry, ale dají se v podstatě dohrát dokonce, aniž by tam člověk utratil jediný dolar. Snažíme se o to dodnes. Ano, trvá to déle, ano, chce to skill, ale jde to. Vždycky to nějak jde. Samozřejmě, je tam i prémiový obsah, který se jinak než za prémiovou měnu nedá koupit, ale základní obsah hry to nějakým způsobem neomezuje. No, vždycky, vždycky to jde dohrát. No a. Šli jsme do vývoje takovéhle obří věci, které bylo na začátku několik zajímavých ideí. Ten projekt procházel několika obměnama, původně to neměla být ani jako sci-fi střílečka, mělo to být jako spíš ze současnosti. Měli se tam i objevovat nějakým způsobem zombie, to z toho postupně vymizelo. A když už jsme přešlapovali na místě, jak jsme řekli, no tak nic, tak máme tady svět Shrouganů, tak to. Opřeme tímhle směrem. Jsou na trhu podobné hry, jako byl příklad toho Destiny, třeba. Takže lidi to znají, mají tu tematiku nějak zažitou, nebude to pro ně něco cizího, tak půjdeme tímhle směrem. Ale bylo to velmi náročné na lidský zdroje, bylo to velice náročné na asety, na tu technologii, která na to nebyla úplně připravená. Bylo to veliké. No, a ono vždycky tady u těchhle, těch velkých věcí jsou zároveň i velké porodní bolesti. Takže nebylo to jednoduché. On nicméně hraje venku, lidi hrajou, jsou tam stále věci, které bychom udělali dneska jinak, jsou tam stále věci, které bychom tam chtěli doplnit, ale to je osud, uvidíme v budoucnu, jestli na to budeme mít čas a sílu. A před měsícem jste vydali Wargames. A když Legends mělo být něco jako Destiny na mobily, tak tohle má být spíš takové Overwatch na mobily? Původní idea úplně na začátku byla v rámci Legends udělat něco jako e-sportový odřad té hry, že by to lidi hráli jako e-sportovou hru, ten mulťák, který v ní je, to znamená tu PvP, PVP část a, a ty multiplayerové části, které jsou vnitř. Ale pak nám to připadlo, že je to zbytečně heavy tam táhnout do té hry lidi, kteří mají zájem o e-sport, když je tam ta obrovský, obrovský, objem té hry určený pro single player mise a tak, tak jsme si řekli, dobře, tak to uděláme tak, že to uděláme jako separátní aplikaci. Uděláme vlastně něco jako jenom Multiax Legends, ale orientovaný na e-sport a na mobily. Protože tam jsme viděli, že je nějaký potenciál a že by to mohlo jít tímto směrem. No a pak začalo to další tvarování: že ty realistické charaktery, že nejsou tak zajímavý pro hráče tohoto typu her, že by to chtělo víc kartoonový, víc um, zahoblenější, méně krvé, víc legrace, méně vážné. A postupně se to vlastně celé začalo obrušovat do té podoby, ve které jsou Wargames, vizuálně minimálně. A ano, nabízí se podobnou souvrvočem, který byl jeden z těch, z těch inspirací, ale nebyl to jenom on. Šlo nám o to udělat rychlou, uh, rychlou střílečku na mobily, která skvěle poběží online, ve které se budou lidi bavit, která bude barevná, budou lidi rádi si tam vylepšovat charaktery, nakupovat pózy, emoty a doplňky. Uvede se tam poprvé vlastně podoba toho battle passu, který si lidi koupí a který budou mít vlastně doplněný těma těma herníma itemama, kterými si budou vylepšovat a customizovat tu postavičku a tak. Takže to je ten důvod, proč to vypadá, proč to funguje tak, jak to funguje. S tím, že hra vyšla, ale my na ní neustále pracujeme, neustále ji doplňujeme, budou tam další herní mody, další postavy, uh, další herní obsah. Takže to, jak to vyšlo, tak v podstatě to je takový základ. Ale teďka to půjde dál a chtěli bychom se tomu nějaký čas věnovat a doplnit tu hru jako do plné verze, dejme tomu. No a jaký má teda hra ohlas? Měli jste vlastně víc než milion a půl před registrací a chvíli povídání jste měli víc než milion stažení. Jo, no, jo. No, jasně, je tam takový ten boom toho, že je to nové, objevilo, to, bylo to promotované na některých, na některých storech, takže lidi si to všimli, zkouší to hrát zatím to trpí těmi dětskými nemocemi, o kterých jsem mluvil, že potřeba ten kontent doplnit, protože my jsme byli poměrně v presu, tam se měřnil ten produkční tým v průběhu vývoje, což ne, nikdy moc úplně nezrychlí ten vývoj, teda se přiznám. A doplňovali se tam některé věci na poslední chvíli a měli jsme vlastně danou tu deadline, která vycházela z té předregistrace, protože tam, tam je přesně dáno, kdy má apka nejpozději zvít, jinak o ty předregistrace vývojář přijde. Takže bylo to i orientované tím, že nás trochu honil ten termín, bylo potřeba to v tom termínu vydat. Takže proto teďka je hromada materiálu, který tam dotýká, dělají se neustálí updaty a vylepšuje se to i ta konektivita, síť, která tam je, taky v podstatě máme nového, nového partnera na technologii kolem té sítě. A všechno to tak spolu ladíme dohromady, takže ještě to má část cesty před sebou. No. Je to rozdíl, když člověk vydá hru na konzoli jednou v krabici a jde tam nebo na Steamu. A je to hotový a už vývojáři zapomeňte a jdeme dál. Když to tady u toho, u toho free to play neustále se doplňuje obsah, sledují se čísla, analytika, co lidi mají rádi, co rádi asi nemají, jak to vylepšit, jak vylepšit marketing. A je to neustále živej, živej, zápas, jako tam to není, že vyjde hra hotovo. Vyřízeno, to zdal, zdaleka ne, v tomhle je to veliký rozdíl. Kam se chcete až s touhle hrou dostat? Míříte ji na nějaké profi e sporty? No. Ta hra je tak stavěná, aby byla dobře hratelná pro ty, pro ty lidi, kteří e sport mají rádi a, a potřebují mít taky nějakou mobilní střílejdu, která se bude výborně hrát a která bude e i pro ty kompetitivní hráče zajímavá. Ono je pravda, že hra teď vyšla v podstatě v takovém módu, který je víc casual. My chceme. Tam doplnit tzv. rankované zápasy, to znamená pro ty lidi, kteří doopravdy chtějí soutěžit. A to bude v podstatě jak kdyby oddělená část. No, bude to ta stejná hra, ale do ranking zápasů zkrátka půjdou ty lidi, kteří mají zá zájem doopravdy hrát s neskyovanými lidmi, kde se nemou objevovat boti. Budou tam doopravdy jenom reální hráči, a bude to klasická i e sportová věc. No. Jo, takže tudy jako ano, chceme, chceme, no. tam jde spíš o to potom najít partnery, protože on to tak není jednoduchý jako zaujmout hráče, kteří jsou zvyklí dneska na veliké investory, kteří dělají velké eventy, do kterých spou, spousty peněz, na to my nemáme, na to potřebujeme partnera, a který vlastně my přinášíme obsah, partner přináší to, proč to ty lidi hrajou, jako proč ve smyslu, finanční hmotnou zajímavost toho daného eventu. A samozřejmě v tom jsou taky různé úrovně. Jsou něco jako okresní ligy, jsou samozřejmě mistrosti světa, jako jo, v různých hrách. Te jde o to, kam my se uh, probojujeme a kde bude to, kdo těch hráčů a kudy ta cesta povede. To v tuto chvíli nejsem kompetentní říct, to nevím. <laughs> na které vaše hry nejraději vzpomínáš? Co se týče práce tady v Madfingeru, tak to bylo no, to byl ten Samurai. Potom mě v, jako vtipnej připadal The Trigger 2, tam díky takové té zombie tematice tomu, že je to v takovém druhém jako záměru, je to takový maličko zase si to dělá trochu legraci, tam má trochu takový ten, ten crude humor na pozadí, tak tam, tam to bylo taky zajímavý, hlavně to byl poměrně veliký projekt v té době. A do dneška, když to člověk vidí jako na tom, jak to lidi hrajou a co tam všechno je za herní obsah, tak to bylo taky zajímavý. Teďka u těch Wargames je to Taky z toho mám jako dobré pocity, protože tam je pěkný dubbing, tam se podařilo sehnat dobré herce a, a je to zábavné v tomhle, ale ještě to pořád není celé, takže už se těším se, až to, až to bude kompletní no, se všemi herními módy a, a pokud možno s více charaktery, které tomu dávají jako tím projevem a tak tomu dávají další takovou jako, tvář a emoci, která v tom by měla být, si myslím. Ale jako největší srdcovka si doopravdy a ta změna pro mě, to takový úplně přeměna pohledu na věc, byl ten samuraj, který byl jiný, hodně jiný. Tak já ti moc děkuji, že jsi na nás udělal čas na Vision Game a řekl nám něco o své kariéře a historii medfingru. A budu vám držet palce, ať se dál daří s Wargames, protože zatím ty ohlasy jsou skrze pozitivní. Takže snad to tak bude ale... Na si držet palce. Jo, budeme na to makat, aby to bylo co nejlepší. Díky.